Milí diváci, vítám vás u nevšedního pokračování na hru Cry of Fear. Pardon, to nemám v textu a na čitači. No, abych se omluvil, nevím, co vám dodat, ale mělo to být hajá. S těma dětma, jo? No. Mám blbou televizi, se omluvte, ale nikdy jsem nevysílal takhle z televize. Takže Jeníček a Mařenka nebo něco takového to je. Uvidíme, no. Nesmím se bát. Za chvilku jsem zpátky. Do kelu, mám se někam rychle dostat. Hraju to ve tmě skoro v 10 hodin. A mám strach? Já mám vážně strach. Já si na to budu muset rozsvítit. Takže, když jsem zpátky, odběhnul jsem z televize a vrátil jsem se zpět. Co to bylo? Doufám, že mě už lépe vidíte, omlouvám se za tu tmu. Myslel jsem, že to bude lepší, ale vůbec nevím, kam mám jít. Tak dlouho se to načítám. Dobrý den, Atari? Hamashi? Ne, tak nic. Leze mi husy na pozáry. Jo, ještě on mě leká. Jak to bylo, tabem? Ačkaj. Klíče. To je od toho spodka. Já se vlastně musím, myslím, dostat dolů, že jo? Tady to ale nepůjde. Musel... Nebo vlastně jo? Proč mám husinu v zádech? Jo. Tady už jsem byl. A nelekej mě. Já už si vzpomínám. Já se mám dostat za tím, co mě tam minule vykotlil. Ale jak já se tam dostanu? Dveře jsou zatarasené. Ještě on mě tady bude strašit. Je tam někdo? Nevím, jestli tento pár bude velmi strašidelný, ale... Zemanova slivovice, když ji vylijete, tak je taky strašidelná. Protože vás skoro zabijou. Ale potřebujeme dolů. Potřebujeme dolů. Počkat, jsem mohl do čtvrtého, ne? No tady jsem tam šel. Nejde, nejde. Do zbraně? Do zbraně, ano. Počkat, kde byla ta baterka? No tak. A kuchám, kuchám, kuchám! Čtvrté patro. Ano, zavřené. Přízemí. Nemůžeš ho otevřít. Zavřené. Takže... Hop. Nevím, jak dlouho už nahrávám. Možná 4 minuty? Dobrý den. Nekoukej mi na podprsíku! Bože. Bonjour, magma sans Paris.
Parky? Máme parky? Parkinson! Už jsem si vzpomněl. Co? Is here? Je, co to bylo? A tento díl asi... Co? Se můžu? Já musím asi najít nějaké... Nějaké tento, no. Dveře? Kde, tady jsem měl být? Ale jsem tu. Dveře nejdou. A už jsem byl. Jak se můžu dostat... ...kafe? Jak se mohl dát? Krásně studené. Už mi tady stojí asi hodinu. Protože mezi tím jsem krmil děti. No, krmil. Nasypal jsem jim to do misky a... nablejte se sami. Co tyto dveře? Ne? Tam je zásobník. Já chtít zásobník. Já už si vůbec nepamatuji. Tyto dveře nepůjdou, ty taky nejdou. Když jsem vlastně minul až... Hele! Je, yeah. Pojď ke mně. Deagle. Ježíš, aby ses nepoděl. Já, on může mít kudlu? Vážně? To je hustý. Takže pak pravým střílíte. Jo? To je dobrý. Nevím, jestli na to někdo z vás přišel? Pro vás. Ale... Nemůžu. No. Tento díl je velmi troll. Trollfails. Doufám, že se vám líbila ukázka, co se dá dělat všechno na Google v prohlížeči. Já aspoň prozatímní. Zkusím vymyslet něco jinšího. Tyto dveře by měly jít otevřít, ale jak půjdu otevřít? Takhle určitě ne. Já nechci zpátky. Sprcho. Ne. PC, já chci hrát Most Wanted, nebo něco takového. No je to nějaká 386 tohle. Nebo dokonce 286. Myslíte, že tam můžu skočit? Jde. To můžu. Někde tady musí být. Počka, druhý je zastavěný, tak do třetího. Tak to si děláte srandu už. Proč jsou všechny dveře zavřené? Co to bylo? Vidíte, on mě chodí sám? Já nic nedělám. Jo? Vidíte, jo? Co to je? Teď už to nedělá, aha, klávesnice. No jo. Proč mi to dělá? Teď to nedělá. No ty dovnitř. Dovnitř ven. Dovnitř ven. Už tam jsem. Tam a zpátky. Můžu si honit ocásek do a hodit si ho do ohrádky. Ty vole, to je jako když kaká, fuj. Hnusný zvuk. Že pokud to vidíte,
Tři malé děti byly jak prasátka, hráli si venku a přišli o krk zkrátka. Tak jo. Mhm. No, teď jsem ve třetím patře, no to je super. Jaká? Tady vejtahem to nejde prostě. Čekat. A? Já myslel, že tam nějaký... Jakože to odemknu. Hm. Doktor House je doma. Není doma. Já se omlouvám, ale já za to fakt vážně nemůžu. Mě to samotného mrzí. To zase jsem v tom stejným, ne? Dveře jsou zavřené. Jo. Kdybych si pamatoval. Já vím, že jsem tam vyjel vejtahem. Pak jsem prošel nějakýma blbejma dveřma. A Ryan hraje Left 4 Dead. Ne! Tohle nemůžu považovat za pořádný díl. Kvalitní part. Zákaz kouření, hned bych si zapálil. No, tady jsme tudy slezli, jo. Dveře nefungují. Dveře nefungují. Neprojdete zdí. No, spáchat sebevraždu taky nemůžu. Tamhle je bengoš. Tidudí. Tidudí, dobře. A prostě musím prolist každý dveře. Jaké mě vůbec spotkají, tyto nejdou. Zkusíme to takhle. Ano, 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 a ne. Dobře, to se povedlo. Tady ta židle nebyla, ne? Jsou zaplachtovaný. Pak nesmím zapomenout, že se musím dát doleva. Tady ten zkušený stůl. Čekat, no jo? Teď kam bylo dole? Jo, tady. Další dveře. Hrš, nejdo čeč. What is this? What is this? Voda teče. A z toho hnis. What is this? Hajla bata, jsem Bretonec. Víte, z čeho to je? Ne? Tak byste si to měli najít. Krabice Freddy Mercury. Ale už je rozbalena. Dveře jsou zavřené. Tam to je, tam je ta mříž, jo? Jo. Dobře, tak já to ještě naposled zkusím do toho spuchlého druhého patra. Tady, tady to. To byly ty... Čekat, ale tady jsou... Dvě okna. Teď nevím, které dveře to byly. Ty toto nebyly, že? Byly, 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 byly. Byly tu byly, i když tu byly. To bude někde tady. Bohužel to budu muset... Fuj, já se selek ty stěny. Trošku aspoň. O, jak vidíte. Aha. Aha. A, trošku kečupu. Psycholog. Doktor Murphy Edward. Frankenstein. Je, fuj. Dobrý den. Zase... Slyšíte to? Teda skoro ne. A poloprázdný zásobník. A on tam nechce prolíst. Haló?
Halo? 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 No tak. Halo? Ano? Hele, nějaké čtení. Není šťastný? Kdo není šťastný? Takže jdeme tudy. Pavouci tam nejsou. Halo? Halo? Je tady Pamela Anderson? Halo? Halo? Flash! Aha, já si nedám pokoj. No. Tak jsem se dostal teda sem. No. A teď se poserem. Co zosraný. Až za ušima. Dobrý den. Dobrý den. Hej, Mati! Pojď mi brambor. Nemám sínu. Prodala jsem. Za co bys šel do školy? To jsme měli na celý týždeň. No. Tak. Aha. Takže to bude klíč asi k těmto dveřím. Ne? Dobře. Haló? Já vím, ke kterým dveřím to je. Ale já nevím, jestli to dám. Střílej! Ty vole! O můj bože!